Dámy a pánové, naším dalším hostem je Berenika Kohoutová. Berenika Kohoutová je tady každou chvíli. Je to moje milá kolegyně z muzikálu Sagvané. My děláme taky muzikály. No, to je v pořádku. Ona teda o Fous víc zpívá než já, ale já to víc Fous tančím zase. No. Za co se jako smějete? Ne, je to pravda. Je to pravda. Ale musím říct, trošku mě zaujalo, prosím vás, dejte nám tady nahoru. Já jsem se koukal na nějaký fotky a tam mě zaujala taková věc jedna. Ukažte nám ty fotky Bereniky. Tohle je to hezký, to je maminka, jo, rodina, tohleto. Sestra, že jo? Aha, tohle to. No. Co je? Nebo tak frknul, jo, jako. Jo, frknul, no. On je ADHD. Jo, ale... tak. Já jsem se chtěl zeptat, to je doma? Ne, to je Lisabon. Jste nepoznal? Ne, jsem nepoznal, jsem si říkal, že koukáte, jak zbourali barák. Ne, to tam bylo napsaný právě Dobré ráno Lisabone k téhle fotce. Aha, tak to já nezachytila, to viděla až takhle. Jo. Ale mě to zaujalo, protože jsem si říkal, jestli je to doma, že spadnu barák. Druhá věc je, to je ráno? Asi jo, jo. No, a pak... tohle to vy máte opravdu? No. Jo, a co to je? Tetování. No to vím, ale jako, co to znamená? Jako knoflík, no. To je jako knoflík? No a co myslíte, že to je, nebo? No já jsem právě si říkal, co to tam, ale nejdřív to vypadalo jako popálenina. Ne, to... A pak jsem si říkal, ne, to je asi, a teď je od toho taková červená... Popálenina. Čárka jako, no. A co to je? No prostě to je knoflík, to je moje první tetování. Ten knoflík to máte už delší dobu? To mám asi od 16 nebo od 17. Aha, a to jste řekla příteli, ať vás vyfotí takhle? No, ne. To nějak vzniklo jako náhodou. Že by šel foťák sám okolo, to asi ne. Ne, to jako neřekla jsem mu to takhle úplně, vyfoť mě, to ne. No, ono to je hezký jako. Jo, to jsem ráda, že se vám to líbí. No, to je hezký, no tak já myslím, že leckomu se to líbí. To je... No, leckomu se to i nelíbí. Pozor, to jsou zase jako mravokárci, ale ne, tak ono to samozřejmě na takový hranici, ale je to tak akorát. Jo? No. No tak... Jako... na spodní hranici. Ta spodní hranice je mistrovská. No, právě. A já jsem koukal, tak vy jste u konkurence vyhrála tam tu soutěž, jo, zpívavou. Jo. No a přitom jste se ale rozcházela s partnerem, jsem koukal, na vás to vůbec nebylo vidět. Jako jak by to bylo vidět? Třeba, nebo já nevím. Já bych tam ani nedošel. Ale jo, došel. Jo. Jo, došel. Tak vy jste, já vás znám na jevišti prostě, jak excelujete, vy ne, ale proměníte úplně. Ne, já bych byl tak prosmutnělej, že bych se rozcházel, že bych tam nedošel. A to přece nejde, tam nedojít. Jak to? Tak jako... Jsem zraněný. Tak... Citově. Jo, tak zavoláte, že... Já nemůžu volat ani. Jo, takhle. No, tak já jsem tam nějak došla, to bylo dobrý. No, jako. A já jsem koukal tak celkově, že jako jste to tak jako poměrně dobře absolvovala. Tak bo to partnerství jste byla delší dobu, že jo? No. Tak mi to přišlo... Taky pozor, vy jste spolu chodili a když jste se vzali, bylo zle, že? Vy jste spolu chodili? Ne, s tím partnerem. Jo. A když jste se ale vzali... To je možný, já si nepamatuju tváře. No. No, já si myslím, že to není možný. Pozor, to monáko. Takhle tu fotku bych si pamatoval. Ne, tak to jako Sagvané bacha, ona je dost mladá, jako, takže potřebuje tady nějaké vzpomínky na 60. let. No, jasně. No. Ona rozhodně nechce žít non-stop. Ne, ale tak, že jste se pak vzali, že jo? No. A pak byla krize postupně. Já jsem totiž to se Sagvanem tady probíral, že někdy ty lidi, když se vezmou, tak vznikne ta krize jenom z toho psychického nějak vědomí, že se vzali. A to nebyl váš případ? Můj případ to nebyl. Ale jeho, jo.
Jo, asi jo, no, tak já nevím, tak to já zase nemůžu mluvit za něj, že jo. Ne, to nemůžete, ne. Ale jako, jo, tak asi měl nějakou krizi, no. A teďko, co to vaše zpívání, chystáte pro další desku, jo? Ale vy chystáte nějak dlouho, když jsme tady posledně byli, jste říkal, že ji chystáte. Jo, už ji chystám asi 10 let. Jo, takhle, vy vždycky, když nemáte co říct, tak řeknete, no, že chystáte desku. To je takový jako vděčný. No ale tak je to škoda, vy zpíváte dobře. Děkuju. No. Ale já ji opravdu chystám. Já vím, ale 10 let jste říkal. Ne, ale teď už ji opravdu chystám. Jo. No, jakože už dokonce máme i několik písniček. Jako v jaký fázi? No, ve fázi, že jsou vymyšlený a tak jako předtočený. Jo, no. Že už se to jako začalo připravovat opravdu. No, opravdu. No, a jinak my spolu hrajeme a Berenika výborně zpívá. Taky. A vy taky. Čím hrajete, udělejte výborně si reklamu. Zpíváte. Já bych to chtěl vědět jenom. Jste tady jediný, kdo to neví. Já budu připravovat další muzikál, já mám spoustu nápadů, tak třeba... Že byste obsadil Honzu. No, no. Tak to určitě, ale to tam by bylo asi slyšel drahý, jste jo. Někdy o mých honorářích? No právě teď jsem to chtěl říct. Slyšel. No. Já kvůli němu nemám honorář. No. Jsem se musela vzdát. On skrámstnej ty ostatní. No právě. Já kolem mě je okolí zdarma vždycky. Tak. No. Z vděku, že můžeme hrát s váma. Oni mají honorář setkání se mnou. Přesně. Já bych ho rád obětoval, kdyby s náma hrál. No, ale to chápu. My děláme šíleně smutnou princeznu. To vím, no. To vím, no. Berenika zpívá princeznu. To vím. No, tak proč se ptáte? No, to taky nevím. Ne, mi to teď docvaklo, ale nebyl jsem se podívat, ale vím, že to ve studiu 2. No, no. No. A proč jste se nebyl podívat na základní výukovou látku, jako? Já na to nemám čas. No, vy píšete svoje pořád. Ne, o to nejde, to se tak rád kouknu, ale, no, ale přijdu se podívat, až mě pozvete. Ona zpívá princeznu, on začíná prince a já dělám takovýho dobráka tam. Jo, jako vždycky. Jako vždycky, no. Vy jste hodně mladá, že jo? No já nevím teda, co považujete za hodně mladá. Mně třeba přijde, že hodně mladí jsou lidi, kterým je 20. Jestli připravuje 10 let desku, tak už mladá není. Tak jí připravuje od 10. Jo, tak to jo, tak pořádku. Mají chystá od 9 a vám se zdá mladá, když je vám 20? No, já jsem zjistila totiž takovou věc, že teď už normálně, když někam přijdu, tak jsou tam mladší lidi než já. A já mám syna, to moje 20, a když mu bylo 20, tak seděl, koukal do krajiny a říkal, už je mi 20. A říkal, to jsem si myslel, že už budu mít všechno hotový. No a tenhle váš syn, a víte, kdy jsem si připadal nejstarší, když mi tenhle váš syn ve studiu 2, když jsme se seznamovali, řekl dobrý den. Takže tam jsem i syn váš, šla brečet do šatny a... Co? I syn váš hraje s váma? Ne. Pohádce. Ne, syn s náma nehraje, ne. Ale občas tam přijde a říká mladým herečkám maminkou. Dobrý den. To je hruza, ne? Cože? Že mi řekl... Že mi řekl dobrý den, já jsem si myslela, že bychom třeba spolu mohli chodit, nebo něco i. Jako, že to... jako... tak jako přijde hezký kluk, ne mladý, vím, že z dobrý rodiny. Jo, hned. Jo. Tak si rovnou připravuju půdu, vstanu jo. A on mi řekne dobrý den. No tak... No to je v pořádku. Ne, to není v pořádku. Je dobře vychovaný, tak vám řekne... No zase se měl říct čau, es. Jo, no jasně, když jsem mladá, jsi říkal. To jako vám, ale přece v ničem nebránilo, když řekne dobrý den, to žádný zádrhel není. Druhé je, že kdybyste chtěla do rodiny, tak se dostanete do pořadníku. A já bych to přes to... Ivanku nějak možná pošefovala. A na to koukáme my s Ivankou a tam to proškrtáváme. Jo, to chápu. A chceme majetkový přiznání a všechno. Tak dobře. Předmanželský smlouvu vyděláme, všechno. Tak to nechci. Ne, ale ne, tak já jenom pro představu, že ten má pocit ve 20, že to je katastrofa, že už je mu tolik. Druhá věc je, tak vám zas o tolik víc není, ale tomu se říká, že jste v nejlepších letech. Čemu? No to mu vašemu věku. Jo. No, jste nevěděla? Já nevím. No teď jste v nejlepších letech. Jo. No. Nejste ani dítě, ani příliš, jak si... Stará? Stará. Nejlepší leta. A dokdy to trvá? Ještě tak rok, dva. Skvělý. Paráda, tak paráda, já no. Si to začnu užívat. Čili žádný zmatek, ale jako...
Ne, tak musíte si to umět užít. Já si to jako užívám. No. Jenom když už mi říkají lidi, že jsem mladá, tak mi to nepřijde, že bych zase tak byla strašně mladá teda. No, tak strašně má, tak nejste mimino a to je dobře. Mimino ne. No to je dobře. No tak jako zase na druhou stranu, když máme 18-20, to je hranice ještě dětství, přece jenom. A teď jste v tom nejlepším věku. To je pravda. No, tak byste podle toho taky měla žít. Vypadat, chovat se. No chovat stačí, když budete radostná, nemáte důvod být jiná. To máte. A vy jste docela radostná, ne? Já jsem docela dost radostná, já jsem až tak radostná, že... Že se rozešla s chlapcem. On byl trošku starší, nebo byl malinko méně radostný. Právě, no, to je ten problém a potom, ale... To tak může být, že nestačí jejímu temperamentu, znáte to, Sagvan? Já to znám. Tak já nevím, tak co? Ne, že to je rozdíl ideální. Protože ten muž vlastně o 10 let starší je zhruba tak stejně starý jako ta žena o 10 let mladší. Tam jedinej kiks, co je, že moc ničeho nic umře pak. A že usíná na pohovce. Usíná na pohovce? Jo, usíná na pohovce. Váš partner na pohovce. Ne, všichni, prostě usínáte na pohovce. Já neusínám, u televize. Já taky ne. Usínáte, kecáte. Co? Určitě jo. Co a ještě mě navíc. Utečíte? Já mám něco z mikrofonu. Aha. Já neusínám na pohovce. Ne, určitě usínáte. A ještě navíc a jak to říkáte... můžete říkat, že já usínám na pohovce? Jak to můžete vědět? Tak já si myslím. A kolik mu bylo teda? Komu? Tomu staršímu partnerovi, že usínal na pohovce. No ten byl grogy pořád asi, ne? Prosím vás, nechte toho. Tak, jako... tak byste se mě, já jsem odpověděl. 42 mu bylo, ne? Nebo kolik? Kolik? No jako záleží kdy. Třeba někdy moje 35, pak moje 40. Dobrý, ale to je relativní stáří. Ne, ale byl starší než Berenika, ale ne o moc, ale byl. No o dost, o 14 let. No, tak to není o moc. To... Máte nějaký jiný měřítka? No, ale tak on byl nějaký... Ježíš, ne! Utahanej, nebo co, když furt spal na pohovce. No. Asi moc rozdával radost. Já vůbec na kanapě nejdu, jenom když máme návštěvu. Tam je návštěva. A kam teda chodíte? Já mám křeslo, nebo mám pracovní židli, nebo mám postel. A žádný kanapa, jak tam chrát. A televize? Jaká televize? Vy nemáte televizi? Máme, ale jakože jsi pustila a usnul to. Ne, my si již tak dáme koncepčně nějaký seriál. Nebo to já vím všechny, já vím o všech seriálech, co si dáváte. No, a my přitom jedeme normálně, koukáme. Co tohle je? Co to je? Víno, voříšky. Jedeme. To jste skvěl, jestli neusínáte u televize, tak jste ještě lepší, než jsem si myslela, že no, jste. No, to my jedeme naplno. A pak ještě, když to skončí, tak co si tomu říkala, jak se ti to líbila. A víš co, já myslím, že tohle, teď si to jako probereme. Jo, a Ivanka mi zrovna nedávno říkala v šatně, jak je skvělý, když usíná u té televize, že jí to takhle úplně... Ale to jako... je její problém, ona trošku trpí nespavostí. a nechce bzučet, tak si pouští to. Ale ona si háže vlnku takhle z televize. To je ale její věc, protože v tu dobu já spinkám jako miminko. Uh-huh. Ona někdy nemůže usnout. Tak taky je rozrušená z toho, že jsem vedle. Jak vedle? Jako no to... podívá se, bože. Jo, takhle vedle. No, tak to chápu. Si představte, že by vedle vás začalo jezulátko. Že byste byl... Kdybyste vedle mě vyležel, tak bych taky byla rozrušená. To no, moje, to víte, že jo. No. To byste nezamouřila. Ne, to já bych asi vůbec... Děkuju! Já bych asi radši odešla i úplně. No, a už drzne před očima. Já bych asi odešla. No tak, jak bych to... Co bych tam... Ježíš, asi... No tak já nevím, tak bych zjistila, že je Kraus vedl mě v posteli, tak to asi by nebylo úplně dobrý, že jo, chápete? Yeah. No pro vás, jo. A hned si začala upravovat ofinku. Ne, já, tak to je úplně Ježíš. Ale to, já to nemyslel takhle, já jsem vám chtěl dát najevo, že ten váš vzorec... Tak jak byl, a třeba i ten příští bude jiný, ale hlavně ho nemůžete jaksi aplikovat na to okolí, jakože takový jsou muži, každý muž je jiný. To máte pravdu, ale na druhou stranu si myslím, že rozdíl... Co říkala? Nedopověděla. Uvízla. Uvízla ve vlastní bramboračce. No tak, že nemusíte jako...
Ona dělá takový káravej pohled, jako. Jakože se směju tomu, no, že, no, jako, no. Jakože si s ním dělal legraci. No, no. Ne. Že to bylo asi nevhodné. Ze mě si pořád dělá někdo legraci, já jsem na to zvukla. A to je hezký, ne? No, já jsem na to zvukla. Až budete starší, to přejde, uvidíte. Jo. No. Fakt? No, to s váma budou mluvit jenom vážně. Ježiš. No, budou říkat paní Kohoutová. Co si přeje, to těší nás, že jste přišla, paní Kohoutová. To už říkaj. No. A to je začátek. Občas. No. Dostanete vyznamenání. No. Ale Bereniko, na konci jste slíbila, že nám zaspíváte a dáte tady z princezny, aby Sagwan viděl, jo? Jo, dávno. Na konci, ale. No. A vy dáte taky potom tu z princezny? To na to ještě brzo. Jo. Berenika Kohoutová.